Nazdár! Sledujete rubriku Nazdár u nás na Očku, která se bude týkat kuriózních věcí. Dnes to bude s tímto krasavcem tady u nás a druhý krasavec nám řekne, o co jde. Tak. Já bych vás tady taky přivítal, nazdár. Já jsem si po vás připadl dneska jako velrybu. Jedná se o plejtváka. Co je kuriózní, Ondrášku? Jazyk plejtváka obrovského váží více než dospělý slon. Jeho srdce, stejně velké, jako malý automobil. Promiňte, já nějak špatně přesný bíhra vidím. Novorozeně, mládě, váží 3 tuny a přibývá 4 kilogramy za hodinu. Jeho tepny jsou tak široké, že by se jimi protáhl dospělý člověk. Ondřej, jimi můžete plavat? Já myslím, že to bylo naprosto vyčerpávající. Takhle vás to bude čekat každý den u nás v mixéru. Kuriózní okénko, nazdár. Nazdár. Takže to bylo zdešná s tímto mackem. My máme jednoho macka i tady u nás. Já to hnedka... Ondřej, chcete brýle? Ano, mě se s tím lépe čte. Hnedka to přečtu. Máme tady další SMSku. Ondřej, vy s tím dobře nevidíte. Od Inilov k 55. narozeninám pre mojho macka Lacka od Libušky. Ďakujem a nazdár! Nazdár!